Před zápasem s Pardubicemi Filip Novák. Filipe, jak jste strávili reprezentační přestávku? No tak musím říct, že jsme trénovali celkem dost. Hlavně jsme se připravovali na zápas teďka, co bude pro nás důležitý. Já doufám, že to prokážeme na hřišti a zvítězíme. Reprezentační přestávka vždycky to jaro tak trošku rozdělí. Teď jde liga do finiše, tak s čím do toho vstupujeme? Ta ztráta na tu první skupinu, kterou jsme si vysnili, tak není velká. Není velká, já doufám, že teďka doma to potvrdíme a vždycky ty zápasy po té repre pauze bývají těžký, ale já doufám, že my to zvládneme a pak nastartujeme další vítěznou sérii, kde bychom chtěli vyhrát, co nevím, zápasu to bude. Teď nás čekají tedy Pardubice, co říct o jejich týmu, jak je máte načtené? Tak mladý tým, oni jsou naběhaní, oni budou poctiví, my naopak musíme to sklidnit, musíme hrát hodně technicky, samozřejmě běhat, musíme přeběhat a musíme dát o gol vyznežení. To je docela dobrý recept, tak věříš, že bude i vzhledem trošičku napjaté situaci tady mezi fanoušky podpora z tribun? Tak samozřejmě cítíme to, že je napjatá situace, ale já doufám, že nás to neovlivní. Naopak doufám, že nám i pomůžou ti fanoušci, samozřejmě je to těžký, ale já věřím, že se nějací najdou a podpoří nás a my podpoříme tím naším výkonem.